Zdravím a vítám vás u dalších komentovaných replayů. Dneska se podíváme na takový trojdíleček hned několika replayů, který spolu mají společný jednu věc, a to, že jsou všechny v tankách, jako je M4 Sherman. To znamená lehce loutýrový, lehce silklabový a rektění. Rektění červeňáků je hlavní náplní dne. Mixer samozřejmě zase musí spravit replay na začátku a jdeme už do hry. Malinovka s tankem M4 Sherman, tenhle ten replay byl zaslaný Shadem, což je borec samozřejmě. A on se rozhodl, že prostě neměl na ten den asi dost VNka, takže potřeboval zakončit tu svoji session prostě nějakou pořádnou rektáží s touhle s tou OP americkou pětkou. Nevozí tady houfnici, což je dost zajímavý, vozí tu krátkou 76 mm kinetickou zbraň, která má 115 damage a 128 mm penetrace, a jako Goldy potom 115 damage logicky a 177 mm penetrace. Od 20 heček téměř je docela zajímavá volba pro takovýhle tančík nebo pro takovouhle zbraň, ale samozřejmě stává se. Je vidět, že nemá úplně nejlepší posádku, nemá ani kamo. Já nevím, jestli ten tank třeba XP nebo tak, ale samozřejmě Seal Club je... Je jedno, jestli ten tank XP, to je prostě klabíte. Jakmile jste takhle kvalitní hráč jako Shady, tak to tak prostě je. Jako první potkává BT7, která jak jinak je červená a... Tak naskládanou, no. Ten si moc nezahrál, poslal dvě rány Shady mu a končí. Dokonce T3-4 zezadu, která bůh ví kde je, mu gratuluje kráně, tamhle zezadu je ta T3-4. Zajímavý, že mi připadá, že zrovna T3-4 je rychlejší tank než Sherman, ale tak asi měl nějaký snipstip po cestě. Shady tady bude bezkonkurenčně jako první, za ním jde akorát nějaká trojka tuším, ne, právě ta T3-4, ale on tady bude jediný kompetentní hráč na tom kopci, ale naštěstí pro něj se to nejspíš bude dát říct i pro druhou stranu toho kopce, protože nepřátelských hráčů, co by se sem mohli včas dostat, jenom je vlastně pár, a to ty metka. Jako je právě tady ta T3-4, která zase není úplně nejkvalitnější hráč. Sherman má v celku kvalitní pancíř na věži. Když se totiž podíváme, zhasne nám ta T3-4 potom, co po ní Shady navsází 4 rány. No tak Shady, já jsem se chtěl podívat na pancíř, takhle nic neuvidím. Tak je hodnej. M4 Sherman má samozřejmě takhle tady ten krásný mantletíček, který dokáže docela slušně podržet, a ten vršek té věže taky docela dost. Minimálně proti tankům, co má nějakých 100 mm penetrace, jako zrovna ta T34. Ve vyšších týrech to není tak dobrý a já třeba osobně mám radši PZ4 háčko z těch pětkových medek, jak určitě víte, tak je to můj oblíbený Skill Club tank, mám na tom 100% na markách, takže very good. Ostatní samozřejmě skilleři to dělají na desítkách, ale mě to stačí na tý 5, já jsem spokojený. Takže, Shady tady pokračuje a teď nevíme, jestli svítí. Střílí sice skrz troje křoví, ano, určitě nesvítí, vidíme, že to BDR-ko kouká nikam úplně jinam, dává bok věže Shady mu tam na chvilku, takže je jasný, že ho nerozsvítí. BDR-ko má sice docela dobrý dosah, dohled, ale Shady prostě... Teď si vyjede do toho křoví, BDR-ko se zastaví, zaměří ho a dingne ho. A BDR-ko má nějakou stokovou zbraň, evidentně podle toho, jak rychle střílí a podle toho, že má 110 alfu. A znova jednou prostě toho Shadyho dingne a on ho moc hezky doklepne. Od toho BDR-ka dingnul dvakrát tuším a předtím od té 4 taky asi jednou. Takže to celé jako slušný výkon. Zatím má 1600 damage, jak doklepáváš T34, kterou předtím naklusal, a docházejí mu APCR-ka. Tady je evidentní, že on asi omylem nabil APCR-ka na nějaký ten tank. Třeba že se překliknul nebo tak, protože nedokážu si představit, že by používal APCR-ka proti kupolce BDR-ka nebo předku T34, když ještě se v téhle hře může potkat s tankama jako třeba KV1, což je tank, na který opravdu ty APCR-ka dost možná můžete potřebovat, nebo já jen to dost často loaduju, protože těch 100 mm penetrace není moc. No ono 130 by mělo stačit, ale jako na tu dálku je možný, že ty APCR-ka využijete. Každopádně zatím ta hra vypadá dost slušně, nastřílel si těch 1600, jak říkám, a teď tady přichází nějaký snip. M2 mediumko nemá žárovku samozřejmě stejně jako Shady, ale je lehce
méně kvalitnější hráč, takže snipuje na bázi a nějak mu nedochází, že není asi úplně v pozici, kde by si tohle mohl dovolit, a necháš Shadymu prostě 3 měsíce na to, aby doměřil a poslal tam tu druhou ránu. Další pán na holení, 46 asi ne, ta zajela pod horizont, ale 34 ta vypadala hodně, vidíme, že ta zbraň není vůbec přesná na tuhle vzdálenost. A proto mám já radši PZ4, i když já tam ty PZ4 vozím houfnici, protože very strong potkat nějaký tank a buď mu dát za 400 hečkem, pokud je to nějaký papírákový toaster třeba, anebo nabít ty hity a vysvětlit to těm KV jedničkám prostě na dvě ranky, že jo, to je velmi příjemný pocit. Každopádně říkal jsem, že tahle hra je velmi easy, ale nevypadá to tak najednou. Najednou vlastně na bázi zbývá akorát VKčko pětkový, který je teda na plných životech, ale proti sobě má SU-85, což je velmi dobrý ruský TDčko, a další asi zhruba 4 tanky. Sice některý z nich ještě nepřejeli, tu pole tam, ale furt jsou na pozici. Takže Shady se dostane na pozici, aby střílel do té SU-85, která je rozsvícená M37, která krátce potom vyrektí. Shady se zase netrefuje, tady je vidět ta neideální posádka, taky to, že ten Sherman prostě nemá úplně přesnou zbraň, ale SU-85 se zastaví a kouká na to VKčko, myslím, že mu poslala jednu ránu. A teď ho doklepává to VKčko něco za 150, což je dost damáž. Co může tady dávat 150? KV1 to může být, může to být teoreticky Hetzer s tou 75, ale no jako nic jiného to nebude, že jo, Crusader dává za nějakých 90 a Artinka ta by asi nestříhala takhle po 5 sekundách, takže to určitě bude jeden z těch tančíků a KV1 by neměla mít takovejhle dosah zbraně. Ale možná to KV1 byla, ona totiž si dojela na hodně blízko. Shady je zase v pozici, kdy využívá kamo, ale tady je právě ten problém, že hulldown KV1 s těma 130 mm penetrace je docela nepříjemný oponent. Naštěstí VKčko v týmu Shadyho alespoň trošičku nějak tam probíjí, takže tu KV1 dostane na nějakých 300 životů, což jsou 3 ranky pro Shadyho. Shady zase nechce tady nějakým způsobem jako být moc blízko na to, aby ho ta KV1 že ho nevysmahla potom, co vyjede, takže se schovává za co nejvíc křoví, co může najít. A mezi tím tady nachází vodníka Crusadera britského, který se snaží nějak se dostat z vody a Shady mu tenhle ten plán co jasně přeruší. Ale bylo tady vidět, že se rozsvítil, něco po něm vystřelilo. Nejspíš ta 446, bůh ví, nebo možná Hetzer s nějakou zlokou zbraní, všechno to mohlo být. Část jeho týmu ještě na druhé straně mapy, takže 4 s Dubrušvágnem, ale nemá dosah Raidy a Shady, aby je viděl. Takže nevíme, jak si tam vedou, nevíme, jestli ty nepřátelské tanky našel, nebo jestli jenom nesedějí furt na té E4 a čuměj. Ale VKčko v Shadyho týmu je právě teď popravený, takže Shady teď má za úkol tady rozstřelit tu KV1 dřív, než ona stačí rozstřelit jeho. A do boku samozřejmě těch 130 mm penetrace naprosto stačí. Tady využívá svých brutálních 10 stupňů penetrace, deprese, nebo kolik ten tančík má, a probíjí 2 rány po sobě do té KV1. Tady to je relativně safe pozice, ale vidíme, jak dlouho musí zaměřovat a stejně to pošle prostě do té mrtvoly. A pokud ta KV1 má svou topovou 85, tak by Shady mu to mohla docela nepříjemně vysvětlit skoro za 200. A vidíme, že proletělo hečko, takže on má dost možná houfnici, což by znamenalo, že takovým hýťákem nebo šťastným hečkem by mohl to Shady mu vysvětlit jednou provždy. Proto Shady, který je najednou sám proti 4 tankům, protože jeho spoluhráči umřeli, jak byli mimo to rádio, sám proti 3, pardon, tak dokončuje KV1. A zbývá teda proti T46, Hetzerovi a T82, Artině. A oba, nebo všechny tyhle ty tanky jsou dost špatný, akorát ta to HMCčko je taky trošičku, vidíme, Seal Clubber v té T82. Je to sice 4 Artina, ale pořád Shady sedí v pětkovém tanku, který nemá úplně největší množství pancíře, takže teoreticky, pokud dostane 6 ta nepřátelská Artina, tak je dost možný, že tam nějaký penetration přijde. Proto on si musí najít takovým způsobem, aby prostě nedostal riktáž od hlavně toho Hetzera nebo té Artiny po tom, co rozsvítí ho jeden z těch nepřátelských oponentů, protože samozřejmě nepřátelských oponentů mixere, to je zase slovní spojení. Samozřejmě ten Hetzer může mít houfnici a tam je jedno, kolik má DVN, a pokud si prostě chytnete M4 Shermana na bok, tak má opravdu poslední přání v tom momentě a jako tím to tak nějak končí. Protože Shady vybírá takovou jako bezpečnou cestu a škrábe se zpátky na kopec. Není to špatná taktika, protože tady ten tančík opravdu z toho kopce těch 50 km v hodině vytáhne, takže pokud by se mu teď rozsvítila, že mu kepuje báze nějaká rajčák tam,
tak by měl dost času na to se vrátit. A zase na tom kopci má velkou šanci potkat třeba tu T46, která se odpojila, že jo, od toho Hecera, protože prostě s ní nebyl, nedokázal s ní udržet krok. Každopádně, bez evidentně Bina, nejspíš bez optiky a bez pořádných skillů by to mohl být problém, ale T46 potkává na bok a vypadalo to, že o něm zase vůbec nevěděla. Takže ho popravuje a dokončuje svůj 9. kill. Evidentně se rozsvítil, protože to po něm zkusila ta Artinka. Shady píše do chatu Kiri. Kiri. Zbývá teď samozřejmě potkat někde toho Hecera a najít toho Hecera hlavně dřív než on, nebo takhle, většinou ty špatní hráči se boje, jo, a radši než remízu, nebo radši než prohru, tak budou mít remízu, ačkoliv funkcionalitě je to úplně to stejný, dostanete stejný počet expo a podobně. Akorát prostě jenom způsobíte, že ten nepřátelský tým ty expy taky nedostane z té výhry, že jo. Ale to je takový trošku zvláštní myšlení, trošku jako to není úplně na hranici fair play, ale většina právě takhle špatných hráčů, místo toho, aby vzala nějaký risk, tak prostě bude sedět někde ve křoví a prostě buď k němu něco za těch 15 minut přijede, anebo si nevystřelí. A on sice ve křoví sedí, ale no nesedí ve křoví, on najel do bažiny chudák a Shady ho tam popraví. 10. kill, dobrý den. Tak teď už zbývá pouze ta Artinka, která by ho ovšem furt mohla docela kvalitně vyrektit, zvlášť takhle, jak ukazuje ten bok, protože asi evidentně svítí, že ono tu krátkou vzdálenost. Kdyby si to hezky ta Artia předsadila, tak by mohla klidně za těch 400 poslat a to by byl hodně smutný konec takovýhle strong hry od Shermanka. On se rozhodne, že prostě musí nejkratší cestou se dostat do nepřátelské báze, protože nezbývá mu už čas 3,5 minuty, pokud chce kepnout, tak bude potřeba minutu 40 a Sherman není to úplně nejrychlejší tank, no, těch 35 km, 40 km za hodinu sice vytáhne, ale kdyby měl objíždět tu mapu ještě znova po kopečku, tak asi už nebude mít dost času. Teď samozřejmě ta Artinka by mohla sedět třeba tady v tom křoví a ty Arty na těchto nízkých týrech mají takový brutální kamo, že klidně by Shady ho mohl chytit a klidně by mu to mohl poslat do boku, ale naštěstí to tak není. Artina se asi schová, ale Artinka utíká před ním a Artinka, pánové, je velká skruba, skočí tady do vody a zahraje si na žabáka. Je mi sorry za spoiler, ale what the fuck. Teď ještě měl výbornou šanci na to Shadyho, tady koukám, že už má kamaráda nějakýho dokonce, ale jako, proč tohle co ty lidi dělají, to nepochopím snad někdy. Proč? Teď mohl si minimálně dát ještě jednu ránu damage, ale tak, jdem na další hru. Shady z toho vymlátil mistra půlovku, samozřejmě Top Gun a High Caliber za dost vysoký damage 2800 a bohužel jenom 10 kg, samozřejmě to je dost na půlovku, takže Shady určitě nezoufal, určitě měl radost téhle hry, ačkoliv to byla Seal Clubber a ačkoliv se utopila ta Artina, ale kdyby ta Artina byla ten 10. kill, tak by zoufal určitě daleko víc. 1556 základních expů, docela slušný. Druhou hru tady máme potom ještě o týr nižší. A tenhle ten borec mi napsal do mailu, že ten tank expil, jestli si to já dobře pamatuju, což vysvětluje jeho velkou rychlost. Myslím, že v tom snad má stokovej motor a vidíme, že ten dohle taky není úplně ideální, ale kam jdeš? Ty vole, mixere, on mi to, tak krásně. Tenhle ten tančí mi připadá jako úplně jedna z prostě nejkrásnějších tančí, ježiši. Ramming od nějakého tady PZ3Ačka zezadu. To je tak strašně roztomilej tančík, tohle 38Náčko. Byl to můj první scout v téhle hře. A myslím, že ho mám furt v garáži, protože je sice úplně k ničemu, ale je strašně roztomilej. Je úplně k ničemu kvůli tomu, že Lux je prostě lepší varianta tohohle tanku. Samozřejmě Lux většinou poveze kulomet a ne tuhle 35ku tuším. 50mm dokonce. Která má obrovských 70 damage a obrovských 63 mm penetrace, na goldech potom 130 mm, což není moc na to, že potkáváte sedmičky samozřejmě, ale Lux, buď může namontovat ten kulomet, který má obrovský burst potenciál nějakých 300 damage, a nebo tuhle samou zbraň s tím, že je znatelně rychlejší a prostě lepší ve všem. Ale samozřejmě lopatka na XP tenhle tank z nějakého důvodu a dostává velmi příjemný matchmaking a to ve čtyřkách. Jede na mapě Lakeville na střed a hraje nějaký scoot, snip, snip. Stačil si tam popravit tady nějakýho
Vidíme krásnou přesnost zbraně. Stačí si tam popravit nějakou tu S-76M. Tuším, že snad naslepo nasvítil si Jobinem a pak jí poslal dvě rány po sobě. Ještě jednu potom naslepo, tím to ukončil. Takže to je docela hezký. To je taková věc, která prostě v těch nízkých týrech se stává strašně často, že vy střílíte po tanku a on sice zhasne, ale vy jste si jistí, že tam sedí, protože on vás hledá, prostě sice nesvítíte, ale stejně vás hledá a nedojde mu, že prostě když se nehejbne, tak to tam do toho, do té samé pozice budete zkoušet samozřejmě znova. Proto teda lopatkanec, který je taky na 2000 VN8, to znamená tmavě modrej v konfigu podle Votlaps, se rozhodl, že tady udělá pořádný carry. Dal jeden kill, z toho nějaká jiná čtyřka v jeho týmu dala jeden kill a nevypadá to vůbec dobře. Všechno, co z jeho týmu jelo do města, za nějaký dvě minuty stačilo prostě umřít a tady na téhle straně většina jeho týmu prostě se rozhodla, že pojede do bažiny. Tady ten priest zapouje hodně kvalitní nějaký tady mountain climbing, to by mě zajímalo, jestli na nějaký ty tanky vidí, ale to samozřejmě je... moc hezký drift. To samozřejmě je detail. Lopatkana teda se stáhne tak, aby byl tak nějak u toho svého týmu a hlavně je obklopený třema artinama, který teda nějak nevnímají to, že na téhle straně mapy nějak jako nic není, nic je nechrání, ten prýz nahoře samozřejmě jak tam balancuje úplně ideální, dostává od S85Bčka popravu, ale to nevadí. Lopatkana samozřejmě to 85Bčko zmerčí a tady trošku jako... Troufal si o to 85Bčka, ale jediný, co ho trefilo, byl M3 Sturt nějakým kulometem s Alfou 12 a dingnul ho. Ano, i tohle to se dá dingnout, i tenhle tank se dá dingnout, pokud máte dostatečně nízký kalibr. Každopádně lopatkala doměřuje tady ty tanky a najednou jako se jí tady vyrojí úplně neskutečný množství. PZ3Ečko dostane na nějakých 20 životů, pak ještě ten druhý nízkotýrový tank, co to tam bylo, nějaký ten Šturt, dostane na nízký životy, ale najednou vyjedou prostě tři tanky. Poprava T2 Lighta, PZ3 zajíždí za barák, ale nedochází, že ho jí vidí na druhé straně, takže druhý kileček. Teď to STčko na 170 životech, tak to by měly být nějaký tři ranky, aha, detračík, tak asi trošku víc, ale ještě jedna mu chybí, ta T50 na druhé straně vůbec není prostě zapojená, že by nějak pomohla, takže lopatka posílá tam pátý kill, prostě celou tuhle stranu té mapy vyčistil, bez toho aniž by cokoliv se mu stalo, jednou ho dignul prostě nějaký tank a nic ostatního ho netrefilo. Měl tam zapojený tuším nějaký goldy, ale nabíjí zpátky teď na APčka, protože přece jenom na bok T50 opravdu ty APCka nepotřebuje. Teď je tady T50, což je jeden z těch lepších čtyřkových tanků, zvlášť potom, chtěl jsem říct, co tomu sebrali Scout Matchmaking, ale nejsem si jistý, jestli tomu tak stalo, stoprocentně. Já teda hraju od té doby, co T50 byla téměř top-tierovej Scout tank, nevím, jestli to byla pětka tu dobu, a s tím, že T52 byla šestka, ale to je opravdu hodně dlouho. To je sakra dlouho. Ale jako teď je T50 taková samozřejmě docela značně ponerfovaná, myslím, že má nějakou nízkou penetrační zbraň, tak prostě hraje ve čtyřkách a jak vidíme, tak 37-8 37% winrate. Jako o moc horší to už nebejvá, takže opravdu není asi velký problém s tímhle s tím tankem. Na druhé straně mapy tady zbývá PZ4Dčko a 60 životech proti plnýmu typovi 95 a dalším asi 60 tankům a tady lopatkana to absolutně nevybere a prostě efektivně zabije toho svého spoluhráče, posílá mu za 70 do zadku a typ ho potom doklepne. Ale ten typ je tak neskutečně pomalý tank, že lopatkana mu pošle snad 4 rány, než on zajde. Zbývají mu dvě APCRka, nevím proč je tady APCRka nabil zrovna toho typa, možná proto, aby tam ty střely vůbec doletěly, protože jsou hodně pomalý ty střely na těchhle z těch týrech a zase se otáčí, asi aby se tady podíval za tou T50. Nějaká artina to po něm dokonce zkusila, ale T50, ta ani neví, že není vidět prostě, nebo neví, že je vidět, ale jenom asi vnější kolečko, tak lopatka na to přemýšlí a asi to zkusí, ale tohle z toho životě nemůže samozřejmě penetrovat. I kdybyste měli, no museli byste to umrmečnout, což se zbraní, co má 50 mm kalibru, asi úplně nehrozí.
Teď je tady samozřejmě ten problém, že může být ten typ 95 zezadu každou chvíli. Já bych v tomhle tom momentě využil tady asi ten kopeček, abych si něco nasvítil. Je tady relativně safe i od té padinky, protože tady je nějaký shooter v cestě a přesně to lopatkama se snaží, nebo o to se snaží. Ale je tady takovej malinký problém, že má strašně pomalý tank. Potkává tady Šturmpanzera, trojkovou artinu, čtyřkovou artinu konce, doklepává toho typa, Šturmpanzer ho netrefí, posílá jednu tomu Šturmpanzerovi, něco ho taky znova netrefilo a teď na automatiku doklepává toho Šturmpanzera. Taky docela příjemný, 8. kill, zbývá už jenom 3 tanky, easy life. Takže co tady máme dál? Ta T-50 na druhé straně pořád má nějakých 200 životů, což je dost nepříjemný množství opravdu, kdyby si vyjel na tu na lopatkanu tady, tak by ho mohl vyrejtit docela jednoduše, ale co se dá dělat? Lopatkana zmerčil, že prostě už nemá co tady dělat, že on nebude čekat, než k ním dojede to FCMko, který jde nějakých 15 km hodině, takže prostě vyjede a vyrejtí si tu T-50 o těch 200 životech. Za jízdy zapíná automatiku, posílá jednu T-50 kukala do baráku, na druhou ránu ho netrefí, na třetího dingne a na čtvrtého probije za 65 a lopatka na ho doklepává a zbývá mu 260 životů. Tohle by se vám ve vyšších týdech opravdu nestalo. Píše do chatu, že no amo, že už má jenom 6 nábojů, ale jako to FCM má 180 životů a TM37 něco blízko tomu, takže pořád bych nezoufal, pokud promění všechny rány, tak mu to nejspíš, nebo téměř určitě bude stačit, ale musí ty rány proměnit, nebo minimálně 5 myslím, že z 5 by to ještě šlo, ale je to hodně, hodně blízko. Ten tank nemá moc munice, ale musím říct, že takovejhle výkon, 2027 damage, není něco, co vidíte často. Samozřejmě je to způsobený kompletně tím nepřátelským týmem, tím, že prostě tady ten tank je tak strašně nízkotýrovej. Je špatný, jo, PZ38 je prostě špatný tank, dá se s tím hrát jako na pasivku třeba, když na to dáte to binu a kamuflášku a nevím, ventilaci nebo jako na krávovinu, tak se s tím dá hrát na pasivku, ale jako ten Lux je jenom v okapičku horší na pasivní skautění, než to ta PZ38 a prostě je lepší ve všem ostatním. A když se nakonec dostanete do té sedmičkové hry, tak nebude tolik brečet jako s tím Luxem. Jako s tou PZ38. S tím Luxem nebudete brečet takhle, protože najedete na Artinu a jolo, vysypete ji a je vám jedno, jestli, no jako tu sedmičku asi nevysypete, ale jste sakra blízko k tomu. On tady najíždí a tady už někde naposled svítilo to FCM, tady v těchto těch místech, jak vidíme podle minimapy. A furt tady sedí, tohle je další takový rančácký syndrom, že se prostě ty tanky nehnou a on se do něj netrefí a to už samozřejmě nemá šanci to FCM ho ukroutit. Takže stejně jako v posledním replay zůstává sám proti americký Artince, která ho tak netrefuje, to zase bylo sakra blízko, protože ta Artina ho samozřejmě mohla IKčknout, že jo, tohle je prostě čtyřka, která opravdu zrovna pancířem neoplývá. Zbývají mu 3 náboje a na M37, která má těch tuším 180 životů, já teď nevím, kolik měl to FCMko, ale myslím, že má velmi podobně, jestli ne stejně, tak by mu to s jeho alfou mělo stačit. S jeho alfou 70, ano, dokonce tam má ještě na rozdávání nějakých kolik 30 damage, ty jo. Co s tím bude dělat. A teď tady v tomhle tom momentě bej tým, tak bych využil asi tady ten kopeček a vyjel nahoru, protože ta M37 evidentně neví, ale ví, kouká, točí se na něj. Takže ta M37 zase vtipně jako v minulý hře jeden z nejkompetentnějších hráčů v nepřátelském týmu, ale samozřejmě lopatkana si vyjede, ale tady trošičku riskuje a už bývá jenom ta jedna rána a Artia se do něj netrefuje a on na poslední ránu jí doklepává. Jdeme na tu další. No to byla velmi příjemná hra, dostal mistříka, to je trošku jasný, kolobanovku za to, že zůstal sám proti 5 nebo snad 6 tankům a tu medaili za to, že zabil všechny lighty, nedostal půlovku, ačkoliv měl 11 killů, protože je to tier 4 a ty se udávají od tieru 5 tuším. Ano, od týru 5, protože Shady v minulý bitvě ho dostal. 2413 damage, 11 kg a 1540 základní expu. Velmi slušný výsledek. Další hru tady máme znova na obraně na Siegfriedovce. Tahle mapa a tenhle mod je nějaký populární. Je to prostě o tom, že když na Siegfriedovce bráníte, tak si můžete nafarmit úplně neskutečný množství damage. Já obrany moc nemusím, protože je to takový hodně jednostranný. Když bráníte, tak se nastříkte obrovský ranec, když útočíte, tak to potřebuje docela výraznou koordinaci, kterou jak všichni víme, a i zrovna konkrétně v tomhle tom videu docela vidíme, chybí ve hře World of Tanks. Chafein, myslím, že tady ten borec má na mém kanálu možná nejedno video, sedí v novém švédském prémiáčku STRV M4257 Alt A2. Velmi takový
výrazný jméno, takže mu budeme říkat zase Ikea, jako v tom minulým replayku s tímhle s tím tančíkem, a ten bude tady rektit právě, jak jsme si řekli, na Siegfriedovce. Tady ten tank celkem už hraničí s nějakým seal clubováním, je to šestka, to si myslím, že jako seal club. Tam už se to nedá moc říkat, samozřejmě jsou takový lidi, kteří tvrdí, že kdokoliv, kdo má na 2000 V8 a hraje jiný mody než klonovky, tak je seal clubber. Viděl jsem takový třeba na Redditu anglickým, ale samozřejmě všechno má své hranice. Ale spíš pointa toho seal clubování jsou hry, které by nebyly schopný nebo nebyly by možný existovat, pokud by ten nepřátelský tým byl nějakým způsobem inteligentní nebo zkušený v té hře. Jak vidíme, tak tady to Ojko není nejhorší hráč, ale je zaměřený na jiný tanky a otáčí se směrem k Chaffeinovi. A ten Chaffein evidentně ví, že to Ojko prostě je není nabitý a ono na něj ani nezvedlo zbraň. Takže dvě rány probije do boku a pak do předku ví, že mu nestačí těch 148 mm pétrace. Na PCRkách potom má těch svých 190 mm, který teď nabil, a samozřejmě místo předku Ojka to využívá na bok Jeska. I když ta druhá rána tam nejspíš sápečkama neprošla, ta byla hodně hraniční. Přebíjí další klip APCRek, protože to Ojko vypadá dost lahodně, on by ho mohl sníst na 3 ranky z těch svých 4, což by mohlo být docela akutní v téhle situaci, protože na téhle straně mapy je sám společně s 34 stovkou proti Ojku, který je schopný ho smazat na ránu, pokud se dobře trefí, a Jesku, nebo letošně o celý mojich tanku, že jo, tady se prostě Siegfriedova linie, tam se opravdu drží ta linie, ten kopeček, takže když to neudrží Chaffein, tak by tam mohl mít docela problém. Jesko tam rotuje podél svý osy, tady to by mohl trefit a určitě by to probil, ale není to úplně 100% rána, proto on čeká, než trošku líp vycouvá, ale vidíme, že to Jesko nemá žádný zájem, takže Chaffein si přejíždí a zase bude využívat svý APCRka na zadek Jeska. Zatím využil pouze jedno, to znamená, že kdyby si vyjel teď na to Ojko, tak má furt dost ran v zásobníku, aby ho doklep. Au, tady se netrefil do toho Jeska, ale... Ačkoliv měl dost šanci na to ho doměřit, tak prostě čekalo moc dlouho, asi mu nedošlo, že má autoloader, a nechal se zabít. Chaffein teda popravil to Jesko, což je samozřejmě docela achievement s tímhle svým tankem, už má 2000 damage, využívá svoje APCRko zase na předek T43, protože Ojko mu mezi tím zabili, a zadek T37. Tady opravdu vidíme, že ty APCRka využívá na cíle, kde v žádném případě nejsou užitečný. Zase teď v tomhle momentě si říkám, že možná ten borec zapomněl na to, že ty APCRka má, protože Jesko není úplně nejhorší tak na penetrování, ale jako ze předu samozřejmě, když na nás vyjede, dá vám za 400, tak u těch autoloadrů je důležitý probít všechny rány v zásobníku, protože v tom je prostě ta jejich síla, že jo. Když vyjedete s autoloaderem a penetrujete 2 za 4, tak to není moc dobrá hra. Střílí na zadek zase Jesa a APCRkama, toho nemůže rozsvítit, takže odjíždí na svých 200 V8. KV85 a tam pošle radši za jízdy pro jistotu, samozřejmě ona by byla na dvě rány pro Chaffeina, a tam ta druhá KV85 koukala hodně hladově. Zajímá mě, jestli ten borec nemá třeba 122, podíváme se na něj. Tohle to je volba hodně borců na KV85, tuším, že tohle to ano, je ta 122, máme tady tu druhou KV85, nebo zmizela, ne? What the fuck? Jo, Jesko. Takže tuším, že ta KV85 má opravdu 122, což je zbraň, kterou prostě rajčáci používají, protože vidějí alfa, ale nedochází jim, že jaksi, když ten tank musí doměřovat 10 sekund a pak ještě 18 sekund nabíjet, tak to není úplně ideální. Jesko tam dostal úplně nějaký záchvat, nevím, jestli měl detrak, nebo jenom nechápal, že na ty tanky nevidí, ale prostě nechal se jednou vysypat Chaffeinem a nechal dokonce Chaffeina dobít, aby ho doklepnul. Tohle to bylo velmi hezký, ale teď ta situace je velmi, velmi špatná. On nabíjí na APčka zrovna, když je tady ten cíl, na který ty APCRka zepředu potřebuje, a toto Ojko, který prostě zepředu s těma 145 mm na penetrace probijete, tak na každou druhou ránu. Což znamená, že on pokud ho blbě chytí nějakým způsobem, tak prostě dostane rektáž. Haml přátelský zabije přátelský LCčko dokonce a začne v chatu brečet, proč
LCčko, proč si vyjel do cesty? Tohle je standardní u Arty na tomhle nižším týru, protože samozřejmě oni prostě klikají a čekají, že všechno se bude točit okolo nich, ale ne, často to tak je, takže team killy potom chytají. Ban za to nedostane, ale může brečet samozřejmě v chatu. Zbývá teda Ojko, K85 a VKHčko na docela velké množství životů, kde přátelským týmu ještě 1700 HPček, když to v tomhle týmu v podstatě zbývá Chafein jedinej na nějakých zdravým počtu životů a pak Jak Panther v pozadí na 260 životech, což je něco, co dokáže to Ojko vymyslet v jedné ráně velmi spolehlivě. VKčko se rozsvící a vypadá to, že má nějakou houfnici, ale Chafein za to vůbec nebojí a ukazuje mu naplno svůj bok a to VKčko zase doměřuje 3 měsíce a 6 týdnů, takže nevystřelí mezi tím, co Chafein vysypává svůj zásobník. Takže ho popraví naprosto bez újmy. Tohle, jak říkám, takovýhle replayky by prostě nebyly možný, kdyby v těchto těch tančíkách seděli nějaký standardní nebo nějaký trošku lepší hráči. Jak pak ten naramuje Chafeina, ale to se samozřejmě stává i v těch lepších rodinách. Zase je třeba opakovat, že tohle je obrana. To znamená, jelikož Chafein brání, tak mu stačí akorát, když vyprší časový limit. A vzhledem tomu, že zůstává proti Ojku a KV85 se v podstatě sám, protože jak Panther teď dostal rektáž, tak je dost možný, že na tohle to bude muset hrát, protože všechny svý APCRka vystřílel do vzduchu předtím. To Ojko by samozřejmě musel chytit do boku a to by pak bylo easy, to by ho si vysypal v pohodě, protože japonský tanky nemají pancíř, ale on tam snipuje naslepo a tohle je docela chybička, protože samozřejmě bude těch 20 sekund nabíjet a na Hamla výjíždí KV85 zrovna, když Chafein je v půlce nabíjení a dokonce má ještě v cestě nějaký baráčky. Takže Chafein utíká, rozhoduje se asi, že ten Haml není úplně cíl, který se dá zachraňovat. Ojko furt sedí na tom samém místě a možná kdyby byl Chafein v té pozici, kde byl předtím, tak by to Ojko mohl vyrektit, ale bohužel není, kouká na vršek Hamla, čeká, že tam ta KV85 přejede, ale Haml neuvědomuje si, že je Ojko na boku. A Ojko vidíme na boku, dobrý den, doměřujem, škubne zbraní, takže bohužel druhá rána probíjí, třetí krásně probíjí, proklíná. Zabíjí tu KV85. A jak vidíme podle siluety, tak tohle je ta KV85, která má tu 122. To znamená, na Chafeina potřebuje pouze dvě rány. Což je velmi nepříjemný pro něj. On ji sice dokáže ve dvou zásobnicích tak vysypat, ale musí všechno probít a musí se vždycky trefit. A ty dva zásobníky vysype v podobné době, co týká V85, se budou trvat ty dvě rány, takže to není úplně 100% situace. A pokud na něj taká V85 najde fakt na blízko, tak nebude mít moc místa na manévrování, že jo. Problém s autoloadrama je, že prostě vy musíte najet a vysypat si těch 6-7 sekund sedět na místě a sypat, ale taká V85 vyjede z rohu a zapne, že jo, nějaký RNGčko tomátový a pošle vám to prostě bez doměření. To tak bývá, ačkoliv je kruh velký, jako to samozřejmě celá mapa. RNGčko v té hře prostě je. Chafein tudíž chce využít dohled a vzdálenost ke svýmu umu, ke svý výhodě, ale na téhle mapě to nebude úplně možný, protože KV85 zase využijeme tady krásnou free kameru, se nám schovává za tady touhle s tou tímhle s tím baráčkem, tady máme krásný nějaký náhled do baráčku, tyhle tam jsou nějaký, to je krása. Promiňte, já jsem se trošku zasek tady. On tím pádem najíždí na cap a ví, že je za tímhle s tím baráčkem. Zbývá 58 sekund, ale za 45 sekund ten taká V85 capne, tudíž on musí vjet a alespoň jednou ji nakouřit a resetovat ji a pak mu to stačí pro výhru. KV85 jede okolo, on ho chytne na detráček, tohle to bylo lucky as shit a tím pádem ho resetuje, ale ona stihne zajet. A vyjíždí znova tím pásem a teď dostává ránu Chafein velmi nepříjemnou za těch 404. Chafein tudíž vyjíždí a chce tu KV85 doklepnout, ale nestačí mu. Zapíná reloading a to znamená, že za 17 sekund budete tam mít zase těch svých nějakých 600 damage. Ale tu KV85 za první by musel dát alespoň průměrný roli, což není něco, s čím se dá úplně počítat, jak známe tuhle tu hru, ale tak KV85 ho má prostě na ránu. Ta teď to bude hodně těsný, on akorát to otáčí za tím rohem a reakční doba KV85 je velmi pomalá, nedochází mu zase, že je tady to okýnko, takže Chafein ujíždí okolo baráku, kolo Mlínský a hra končí. Tohle je snad poprvé, co jsem viděl tuhle obranu opravdu vyhranou na čas, nebo alespoň na tomhle tom kanále, takže very strong, koukneme na ty staty. No a tady už máme ty statíky mistři, to se samozřejmě očekává Defender, protože zabránil kepnutí báze High Caliber a Top Gun.
Docela příjemná hra, 4000 damáž, téměř 6 killů a 1650 expu. Vidíme, že Ojka na nepřátelským týmu si zahráli a i tady ta nepříliš vysklená KV85 něco trošku vymyslela. Vidíme, že tu 122 docela využil k tomu, že dal téměř dvojnásobek svých HPček, což často nevidíte. Většinou vidíte takovýhle KV85, jak vyjedou z druhu, pošlou to někam do vzduchu a za těch 17 sekund něco rozstřílí, ale tak samozřejmě jak se to říká, i špatný hodinky jsou správně dvakrát denně nebo nějaký takovýhle blábol. Vystřelil 37x, 33x se trefil a 29x penetroval. Vidíme tady ten obrovský účet za tu munici, protože střílel APCRka prostě do věcí, které ty APCRka opravdu nepotřebovaly. Zase podobná situace jak u Shadyho, že je tam hot naposled, nebo málem ho to potom stálo hru a určitě by se tahle hra dala vyhrát na damage, vyložený na zabití všech nepřátelských tanků, pokud by těch APCRek měl víc a nemusel, že ho střílet do toho Ojka, když tam na něj vyjíždělo to KV85, ale whatever. Stalo se, pobitý je každý generál, jak se říká, a tahle bitva byla moc hezká. No a to bude pro dnešek všechno, já moc děkuju Shadymu, Lopatkaně a tomu třetímu borcovi, což byl Chafein, za zaslání těchto výborných replayíků. Samozřejmě, pokud se vám videjko líbilo, tak můžete dát like, komentář nebo i ten odběr, doufám, že tohle trošku delší videjko, trošku víc ukacenější videjko, trošku jako pomalejší videjko se vám vylíbilo a jestli tak bylo, tak jak jsem říkal už, jo, lajky, blbost, proč to říkám dvakrát, děkuju vám za sledování a mějte se moc hezky, čaute!